No. Můžeš. To natáčíš? No. Jsem Emma, kdo neví? Udělej ještě něco. Jo. Jsem nebyl, to nevíš? To víme. Děkuju. Jsem Emma, to nevíš? Hele, neuráží mi Emma, že jo? Buď tak laskavá. To byla sama. To nevíš, jsem Emma. A mě nemá. Ještě něco pořádného. Tady strávám video, teď pustíš. Já to chci. Dám na pin. Jo, že tady mluvím, tady já to na Facebook. Ty vole, já se za nemůžu. Já taky nebojím, když jsem byl záda. Ne, přiveď něco pořádného jako ne. Jako tohle? Počkej, dostat mi to muset. Ať? Počkej. No, udělej to znova. Já kouknout, teda. No, a já padám. Ne. Já na to přijdu. Ára. A dva. A jeden. Já nevím, co mu upila, ale to bude. Pozor. Musím říct, ne, vůbec nemyslel, že jsem opila. Já nejsem pila. Já jsem po filmu. Michael Jackson. Já se to nemyslím. A budu toho bát, protože jsem myslela na to, abych si nedělala mužku. Kámoška ptala na jednu holku, protože jako bylo tak... Ale to viděla, že se... Počkej, já tady mám věci taková. Já ty. Tady podejdem a tady hodně. Já nemůžu. Ne, že mě bude hodně injekci, ne, ještě budu hodně tohle. Nechli prostý, ale... To mě baví. Od na mě ne, bolí mě záda. Tak se pořádně rozlouč.